Velké množství zeleně by mělo přibýt do lovosických ulic. Nové keře a stromy zkrášlí Lovosice jako protihodnota za sousední výstavbu dálnice D8. Vysazovat se samozřejmě musí, neboť v této záležitosti byla vydána spousta rozhodnutí orgánů životního prostředí. Takže samozřejmě ani pozemky města Lovosice tímto budou dotčeny. Město dalo určitý penzum množství pozemků k dispozici a v podstatě vznikla teď jakási studie, jakýsi projekt osázení dřevinami a stromy na území Lovosic a tento v podstatě, řekněme, projekt, krátkou studii rada města na svém posledním zasedání schválila. Jedná se zhruba o 80 stromů a necelé 4000 keřů. Takže budou tímto zásahem dotčeny jak okolí průmyslových zón, tak centrum města. Městský rozpočet pamatuje také na náhradní výsadbu zeleniny za pokácené stromy v lesoparku Osmička. Na rozhraní roku 2009 a 2010 došlo k zásadnímu kácení, takže samozřejmě do lesoparku Osmička se zpátky zase vrátí určitý díl v podobě náhradních výsadeb. V kvalitních stromech, v kvalitních průměrech těchto stromů a na to pamatuje městský rozpočet. V obou případech by mělo dojít k osázení nové zeleně ještě v letošním roce.